Nacházíme se na temeni Berkovského vrchu, kde se nachází hrádek Starý Berštejn. Tento hrádek patřil na počátku 15. století a byl založen Jindřichem z Berkou z Dubé, řečeným též Hlaváč, připomínán jako Berkenstein. Dále ho drželi Wartenberkové a dále zase Berkové. Tak to vypadá hrad Starý Berštejn z vyhlídkového kamene. Bohužel v současné době hrad Starý Berštejn patří jistému soukromníkovi, jistému Novákovi, který vás do hradu pustí pouze po dohodě a dnes bohužel tady nikdo není, takže jsme se dovnitř nedostali. Údajně vnitřek hradu je vybaven tak, jak asi býval v historii, ale protože zde byl jeho majitel několikrát přepaden a několikrát byl hrad vyloupen, tak není do něj přístupu a nedá se ani přelézt hradby. Tady to je poslední pohled na hrad, na který jsme se zatím nedostali a jednou se tam dostaneme. Historizující stavba s viditelnou hranolovou věží. Nacházíme se v obci Tupadly. Je to šestiboká věž s cimbuřím a maurským dekorem, a zbytek nedostavěné budovy u ní. A nyní toto je centrální osmiboká stavba. A toto je ještě jeden pohled do areálu dnes restituovaného, tudíž soukromého, kam se nesmí. Hlídá to tady pes. Nacházíme se na místě hradu Budyně nad Ohří. Někde se píše, že je to zámek, ale každopádně byl postaven na základech gotického hradu. Tento hrad vznikl na konci 13. století za Jana Lucemburského. Největšího rozkvětu tento hrad dosáhl za Jana Zbyňka z Budyně, který byl známým mecenášem a hostitel významných věců, například Tycha de Brahe a literátů. Dal hrad poté přestavit na renesanční zámek. Díváme se na dvoukřídlou zámeckou stavbu. Nyní se díváme na zadní část dvoukřídlého traktu Budyňského hradu a na staré hradby. Tato polokruhová bašta se nachází vně starých hradeb. Nyní se nacházím v kruhové baště, která se dochovala v celé své velikosti. Zatím je takto zarostlá, ale podle situace na hradě to vypadá, že se tady provádí rekonstrukce a možná to bude celé přístupné jako zahradní park. Tato brána má být údajně původní, z původního hradu. To, na co se teďka koukáme,
je zbytek romantického zámečku Windsor, který se nachází u Lovosic. Tady ta kulatá věžní část je bývalé těleso větrného mlýna a k ní je přistavena jednopatrová budova tamhle kousek dál. Je to postaveno asi až v tomto století, protože August Sedláček se o nějaké zřícenině zámku Windsor nezmiňuje, ale v 50. letech je to označováno již jako pusté. Nyní se nacházím v jednopatrové části, přistavěné k tělesu bývalého mlýna. To je tady. Nacházíme se v Kostomatech pod Milešovkou na hradě zvaném Sukoslav, který byl postaven na počátku 14. století na místě slovanského hradiště Pány z Oseka. Byl dobyt Jakoubkem z Břeclavi, kterého známe z hradu Oltáříka, a pustý je od konce 16. století. Majitelé, kteří jsou významní, byli Berkové z Dubé a Černínové. Nacházíme se ve vnitřním hradě, z něhož díváme se na zachované zdi paláce a na vysokou věž, která se říká Válcová věž s ochozem. Do ní teďka není přístup, zřejmě je tamhle od čtvrtiny, když se tam přistaví žebřík. Další pohled na hrad nějakého venkovního ochozu, snad parkánu. Ne. Tady to je nějaký zbytek hranaté bašty, snad v bývalých hradbách hradu. Tady to, na co teďka koukáme, je válcová věž, chránící bránu hlavní, která zabezpečovala vstup do hradu. Tady to je pohled od té vstupní věže, která chránila bránu, na vnitřní hrad. Toto je další pohled na části hradu dochované. Takhle obtočíme dokola vlastně celý areál předního hradu. I okolo s příkopem a valem. Tady to je ještě jeden pohled na kamenný vyzděný příkop okolo hradu. Zeď a nad ní vyčínající věž. Nacházíme se na Doubravské hoře, což jsou zříceniny pozdněgotického hradu 15. století. Hrad byl postaven Janem Ilburkem z Břesovic. Zříceniny hradu byly částečně rekonstruovány a nachází se v nich restaurace. Doubravka je rozsáhlý hrad nepravidelného oválného půdorysu se 6 válcovými věžemi a 1 půlválcovou baštou. Je obehnán vyzděným příkopem a valem zpevněný 6 trojbokými renesančními bastiony. Tady to je onen vyzděný příkop, kterým je obehnán hrad Doubravka a? Hrad vyhořel roku 1626 a na rozkaz císaře byl zbořen 20 let poté. Zříceniny
jsou opraveny v letech 1884 až 5. Jak jsme se před chvílí dívali, je tady restaurace a jedna z bašt je jako vyhlídková věž. Není nepřístupná. Tady se díváme ještě na jeden vyzděný příkop, který se nachází až před areálem vnitřního hradu. Hrad Krupka. Je zříceninou gotického hradu zvané též Rosenberg na vysokém ostrohu oddělujícím dolní a horní část města. Byl postaven k ochraně cínových dolů v první polovině 14. století. Mezi majiteli se vystřídali Kolovratové, Zděnek, Lež, Rožmetaly, Strmberkové a město Krupka. Od roku 1621 hrad je obýván a zpustov. Z horního hradu, na který se teď díváme, zachovány zbytky zdí obytné věž, donjonu a základy paláce. Ve zbytku velké okrouhlé věže a zase jsou silné štítové stavby, kde mají být. Zřejmě jsou to tady ty. Tady to je vlastně v šířce té štítové zdi, která je 6 metrů široká. Je to takový nějaký strážní výklenek, který je z téhle strany zevnitř teda zazděný, ale dřív se tady tady asi dalo projít. Tady to je ten zbytek okrouhlé věže, zábradlí, kde se nachází, tam se vlastně dá přistoupit nahoru na zbytek věže. Tady je pohled na dvě za sebou vstupní brány do hradu Krupka. Toto je pohled na prostor mezi dvěma vstupními branami.